Takže čau lidi, vítejte u našeho videa. Dneska jsem tu s mým kamarádem Amogus 4358 a on je jako fakt frajer a bude spolu natáčet video z Roblox Livetopia, kde si dáme spolu domeček a uděláme si autíčko. Takže já bych si dal třeba koně, protože teď jsem jako hrál v Red Dead Redemption, já jsem tátovi ukradl Xbox a hrál jsem na něm Red Dead Redemption 2, tam jsou jako koně. Pojď ty kamaráde, budeme letět a budeme si vzít domeček. A já jsem si vzal vozíček, protože jsem si nazil chod na přechodu. Dobře, a jako teď tak teda, kam si budeme koupit domeček? Mně se líbí. Co kdybychom si dali? Tak si dáme nějaký moderní určitě, že jo? Budeme žít v lese, jako můj strejda. Jak se tady koukám, tak žádný domeček nemá sklep. Já jsem si chtěl najít svůj dům, ale očividně nebudu bydlet ve sklepě teda, no. To je smutný. A já vám zapomněl říct, co je tenhle teďka za challenge naše. Budeme prodávat trávu a budeme ji schovávat v našem baráčku. Samozřejmě to bude muset být velmi tajný. To rozhodně nepůjde, jako prodávat jen tak trávu. Už jsem našel ideální domeček pro trávu. Yes, ten je krásný. A já jsem na parcele 60. A jak se koupí na parcelu domečky? Dáš houses, tam si vybereš domeček a ono tě to dá na parcely a jdi na parcelu 61, tady tě si vedle mě a nic si tam nestav, protože to upozorní moc věcí a budem pak nás odhalí, že tu děláme trávu. Já s tam nic nepostavím. Já vezmu karaván a udělám karaván a uděláme tady fakt speciální věc, jako víš co, musíme být jako tady. Já už jsem tady. Ty už jsi tady, to je skvělý. Kde máme karaván? Jak já to mám kurva vědět? Já nevím, kde máme karaván. Kurva, kde je karavan? A kurva, tady je! Jdeme dělat trávu! A já tě nevidím, ty nevidím! Ale vidíš. Han, kde jsi, kurva? Já jsem na 61. 61? Já jsem na parcele 60, ty kokote. No, tak ty jsi nějaká holka zasrána, vole. Ale hovno! Já jsem na parcele 2. Musíme jít dělat trávu. Nemáme tu čas na nějaký sračky. No počkej. Ty sáčka, vole, když smačknu friends, tak mi napíšeš, že nemám žádný kamarády. No tak jako, vole, pravda občas bolí, no, ale tak... Tak já jdu za tebou, tak jdeme spolu vařit trávu. Tak kde půjdeme? Půjdeme do města. Tak jdeme dělat trávu, no, samozřejmě. Jo, a tak já můžu být na počítači jenom 10 minut, teda 30 minut, takže to budu muset taky sestříhat a takže to budeme dělat samozřejmě hodně dlouho a bude do toho dát hodně práce a všechno, takže hodně, no, tak budeme vařit trávu, no. Takže jako, tak co budeme dělat? Ty vole, kurva, tady je nějaký domek. Tady je nějaký divný factory, vole, tady budeme dělat trávu. Já jdu na parcelu 60. Já jsem na parcele 2. Tak pojď na parcelu 60, ty patlanej. Kurva, ti do píči. Ty vole, jak kde je parcela 2?
A ne, protože se vypítím. Kurva, kde to jsem? Já jsem v nějaký laboratoři. Je, tyjo, jak se mi to začíná sekat. Do píče. Kurva. To je v píči. Takže lidi, no já jsem ten blue screen opravil a budeme dělat budeme tu s ním vařit trávu. Já jsem řekl vařit trávu, nevařit salám. To je slanina, ty krytle. Drž píču. Tyjo, to je krásný. To je, kámo, tady na tom mým počítači to běží tak skvěle. Kolik má tvůj počítač megabajtů RAM? Můj 500. Jo, můj 2. Tvůj 2? A na čem jsi? Na Windows 3.1? No je na Windows XP. XP? Tak to se ti trochu asi seká, ne? Jo, trochu. Já neumím řídit, víš co? Mě teprve 9 let, tak... Jako my jsme se nepředstavili. Jeho jméno je Vladimír Novák a moje jméno je Tomáš Nový. Jo, takže... Nějaká faktory. No tady budu dělat trávu. Tady bude ne, faky. Tady budu dělat trávu. A nebude tady třeba faky nebo tak něco? Start. Hej, ty už to nezačal dělat trávu. Už to zvoní. My děláme trávu. Už si prohláste CIA. Jo. Ty vole, já to piči. Máte? Ten materiál. To není tráva, ty nebyla ten Switch. To vypadá jako Nintendo Switch, ale to je skovaná tráva. No tak to jo. Tyjo, to je zabalený všechno. Třeba nějaký otroka, ale aby to rozvážet. Tak, berem hodně berem. A box berem, tak. Ale už máme plno věcí, musíme na to. Máme plno trávy. Pomoc, já jsem sek. Drž píču, musíme mít hodně trávy. Musíme to naložit do našeho karavanu a jít to potom prodat. Jo. Hodně. Nej dovnitř. Jo. Tak, samozřejmě, jo. Já jsem teď faky, jo. Kde jsi? Já jsem teď faky. Takže, jako, tak jedem. Jako, tak pojď mistře Among Us. Jedem prodávat trávu. Forest Station na stanici většinou prodávají trávu. Já jsem dobrý, pustí nás to s trávou. Akorát já jsem samozřejmě jako to, no, já nevím, jak se nahrává zvuk hry, takže mě to nahrává jenom mě a tady kamaráda na Discordu, takže on tady hraje nějaký otravný zvuky, ale vy bohužel neuslyšíte. Je to fakt smutný. Ty vole, oni nás tam s tou trávou nepustí. Dobrý, tak. Jsme tu. Tyjo. Takže jako hodně, no, musíme to prodat. Já jsem si tady koupil sluchátka. Ty jsi čurák, měla prodávat, ne kupovat. Ale koukej na sluchátka, nádherný. Já se spadnu a zlomil jsem si nohu. Teď musíme jít do nemocnice.
Tak jo, ty jsi fakt kripl. No teď jsem kripl, no. Co tu kurva dělá to piano do prdele? Kámo, co tu kurva dělá to piano do piče? Já vůbec nevím, vole. A kde jsi? Ty kurva. Já jsem tady v tom... Tam no, tady před. Pojedeme do téhle stíhačky. To je nejrychlejší cesta, jak se dostat do nemocnice. Jdeme do Topia Plaza. Ty jsi mě tady nechal, ty jdeme. Jdeme do Topia Plaza. A jak se tam mám do píči dostat, já tu si... Dík tomu letadlo a jdi do Topia Plaza, blíjač. A kde máš to? To letadlo, ty kurva. Já nevím, a jako takže, no, už se mi blíží konec, už slyším chodit mámu po schodech, ještě mě chce už jít zabít, že hraju hodně, 3 vteřiny po 15 minutách. Do Topia Plaza? Do Topia Plaza? Takže konec videa a čau fakt jako lidi, nashledanou, ano?